Homo erectus zase. Už to teďka sáně má. Ale ne, musíš tamhle před ten oheň, protože tady je málo světla. Možná zkus to přeskočit celkem vzad a potom ti to půjde lépe. No. Hele, nebo... Víš to, běž tamhle z druhé strany k tomu ohni a budeš vidět v kameře, ale... Hlavně si poradit. Ne, ještě z druhé strany, prosím tě. Rudo, je to. Ještě víc dozadu takhle. Až vole, viditel. Zablikli ho, vole. Rudlo, tamhle ještě běž kousek víc doprava, prosím tě. Do toho ohni si, prosím tě, stop. Já potřebuji, no, a přiklekni. Přiklekni, no, konečně už jsi vidět. A to jako nebyl. Lamu. Jo, dělej si zase z tebe strandu. Hajzlové. Asi myslím, že to stačí.